Kapitola 13. Konec. Mangle konec. Probudil mě Mike. Lucy. Vincente. Vstávat, nebo přijdeme pozdě. Hned jsem otevřela oči a seřvala ho. Sakra, to vaši nemůžeš zaklepat. Co kdybych se třeba převlíkala? Mike jen zakroutil očima a řekl. Já jsem stejně na kluky. Za ten komentář si vysloužil velkou bolestivou facku. Za co to bylo? Vyjekl. Zkus hádat. A teď kdybyste byl tak hodný, pane Schmidte. A nezapomeň vzbudit i tu fialovou příšeru, odfrknul Mike a odešel. Jen zakroutila očima a šla k Vincentovi. Vinny, vstávej, musíme do práce. Nech mě spát, křikl na mě Vincent. Vinny, nedělej mi to a vstávej. Okřikla jsem mu a šla do pokoje Mikea a Scotta. Už stává? Zeptal se Scott. Asi jo, vzbudili jste už ostatní? Zeptal jsem se a Scott jen kývl. Za chvíli do pokoje přišel Fritz, Jeremy a otrávený Vincent. No tak můžeme jít? Zeptal se Mike. Já jen kývla a Mike zavolal taxík. V pizzerii. Když jsem vešel do kanceláře, tak už tam byl Alex a Emma. To se do té práce těšíš tak moc? A nebo jsi jen hledal ten můj deník? Zavrčel na něj Vincent. Ahoj Vincente. A ne, ten tvůj deník jsem fakt nehledal, odfrkl Alex. To je dobře, odfrkl Vincent a pak se podíval na Mikea. Majku, a co ta naše sázka? Zeptal se psychopatickým úsměvem Vincent. Jo, vážně musím? Zeptal se vystrašeně Mike. Jo, musíš, odpověděl Vincent. Mike si povzdychl a odešel. Kam to jde? Zeptal se vystrašeně Scott. Uvidíš, odpověděl Vincent a naznačil, ať se díváme na kamery. Mike přišel k Freddymu, objal ho a řekl. Já tě strašně miluju. A dal mu pusu. Když ho pustil, tak na něj Freddy chvíli vystrašeně koukal. Ale pak dal Mikeovi přes hubu. Mike spadl na zem a vypadalo to, že mu z nosu teče krev. Taky, že komu by netekla, kdyby dostal přes hubu kusem kovu, že? Když stal, tak dokulhal zpátky do kanceláře. Jen zase objevil dveřích, k němu přišel Scott a dal mu z druhé strany. Já ti dám líbat Freddyho. Mike se na nás podíval smutným výrazem a šel si sednout daleko od nás. Asi nechtěl riskovat, že mu dá zase někdo přes hubu. A pak odbylo na půlnoc. Tak, a teď dost blbostí. Jinak tu zdechneme. Usoudil Alex a šel ke kamerám. Fakt jo? To by mě nenapadlo, odfrknul Vincent. A právě proto si to říkám, zavrčil Alex. Sakra, nechte toho, nebo tu vážně zdechneme, křikl jsem na ně. Vincent a Alex se na mě jen podívali a kývli a Alex si zalezl ke kamerám. Hlavně nezapomeň hlídat Sparkyho, řekl vystrašeně Jeremy. Neboj, odpověděl ještě víc rozklepaný Alex. Ale pak se před námi objevili, byly to dráty? Co to sakra je? Křikla jsem. Mangle, křikl Mike. Co, nebo kdo je Mangle? Ta rozbitá věc, co ti chce ukousnout hlavu, odpověděl Mike. Ale co teď? Jak se sem vůbec dostala? Já nevím, odpověděl Mike. A pak to po nás skočilo. Viděl jsem čím dál hůř, až úplnou tmu. Kapitola 14. Já vím, že bych neměla, ale Vincent mě přece nezabije. Probudila jsem se v temné místnosti. První, co mi napadlo, bylo... Já furt žiju! A pak jsem se rozhledla kolem sebe. Viděla jsem lampu, která svítila na stůl. Přešla jsem k tomu blíž a na tom stole byl nějaký deník. Podíval jsem se na něj a byl fialový. Počkat, možná to je ten deník, co hledal Vincent. Já vím, že bych neměla, ale stejně, řekla jsem a otevřela ho. 1. července 1983. Tenhle deník se začal psát ze zoufalství a šílenství. Jmenuje se William Afton, ale každý mi říká Vincent. Pracuji jako sekuriták ve Fredbear Family Dinner. Ale v tento den se stalo něco šíleného. Dělám svoji práci, ale v tom uslyším hlasitý výkřik. Když se rozhlédnu, tak uvidím bezvládné dětské tělíčko v puse toho netvora, kterému děti říkají Fredbear. Nastává panika. Nevěděl jsem, co mám dělat. Panikaři taky? Nebo se snažit ty lidi uklidnit? Bylo by to
vůbec možné, ale pak se stalo něco, co bych do sebe nikdy neřekl. Zadíval jsem se na to tělíčko v té puse a nevím, co to do mě vělo, ale dostal jsem záchvat smíchu. Díval jsem se na to a nemohl jsem se přestat smát. Jsem vůbec normální? Neřekl bych. Wow, to já nemám slov. Řekl jsem a podíval jsem se, co je tam dál. 10. července 1983. Dneska jsem konečně sebral odvahu a šel jsem se podívat za tím dítětem do nemocnice. Když jsem tam přišel a zjistil jsem, že to dítě asi nepřežije, tak jsem nevěděl, co dělat. Něco ve mně chtělo brečet, ale ta temná stránka chtěla, abych se zasmál. Ale pak se mě sestřička zeptala, jestli ho nechci vidět. Kývil jsem na to a ona mě k němu zavedla. Na to, že byl v umělém spánku, se furt hnízdil. Když jsem se zeptal, proč to dělá, tak mi řekla, že se mu podle všeho zdají noční můry. Noční můry, co budou končit smrtí. Na tohle jsem nic neříkal a musel jsem odejít. Možná si myslíte, že proto, abych se vybrečel právě naopak, zase jsem chytil záchvat smíchu. Normální člověk by měl aspoň černé svědomí. Byla to přece moje vina. Já jsem byl hlídač. Kdybych dělal tu práci normálně, tak se to nemuselo stát. A budu se jen smát. Tak to je divné. To nenapsal Vincent, že ne? Já musela číst dál. 22. října 1985. Dneska jsem udělal naprostou šílenost. Jsem vrah. Vrah 6 dětí. Já nevím, jak mě napadlo jim ublížit. Já jsem nechtěl. Stalo se to tak rychle. Zrovna jsem měl svoji denní směnu, ale pak jsem si všimnul 5 dětí, jak se spolu baví. Tentokrát jsem to už nebyl já. Byl to Purple Guy. Purple Guy ve mně. Oblekl jsem si kostým Fredbeara a šel jsem k ním. Byli překvapení, že mě viděli. Řekl jsem jim, ať jdou za mnou. Že jim chci ukázat překvapení. Kývli a šli se mnou. Zavedl jsem je do Part Service, kde jsem je všechny zabil. Brutálně jsem je pobodal. Pak jsem je naspal do kostýmu animatroniků. Když jsem vyšel z pizzerie, tak jsem si všiml ještě jednoho dítěte, co brečelo. Taky jsem ho zabil. Ale to tělo zmizelo. Byl jsem z toho docela překvapený, ale neřešil jsem to. Jsem blázen nebo psychopat? Je v tom vůbec nějaký rozdíl? Beze slov jsem otočila na další popsanou stránku. 5. srpna 1987. Dneska se stalo zase něco šíleného. Když jsem přišel do práce vzít si denní směnu, tak tam byl ten noční hlídač. Myslím, Majka. Měl úplně rozkousanou hlavu, ale ještě dýchal. Rychle jsem zavolal záchranku, když pro něj přijeli, tak mi řekli, že by to měl přežít. Když jsem po něm uklízel tu zakrvácenou kancelář, tak jsem si všiml malého nápisu It's time to die, napsaného krví. V tento den jsem dal v práci výpověď a usmyslel jsem si, že se přestěhuji někam hodně daleko. A pak tam byly jen vytrhlé stránky. Když jsem na to stihl cokoliv říct, tak se otevřely dveře. Stál tam nějaký pán a zeptal se mě, jak jsem se sem dostala. Když jsem vysvětlila, že na nás zaútočila Mangle, tak mi ten pán řekl, že ostatní jsou v nemocnici. Na ní jsem nečekala a jela za nimi. Kapitola 15. Chudák Jeremy. Když jsem se do té nemocnice konečně dostala, tak mě sestřička navedla, kam mám jít. Když jsem přišel do pokoje, kde byli kluci, tak tam byl ještě doktor. Dobrý den, kdo vy jste? Hned se mě vyptával. Dobrý den, já jsem Vince, Williamova přítelkyně. Řekla jsem a šla k němu blíž. Beze slov na mě koukal. Jo, dobrá, nechám vás tu. Ani nemají moc velká zranění, teda až na Jeremyho. Je docela dost pokousaný, ale zatím se moc nehorší. Dneska bychom je mohli zase propustit, ale u Jeremyho zatím nevíme. Dopověděl doktor a odešel. Tak co, jak je, kluci? Zeptal jsem se. Jo, docela, ujde, odpověděl Mike. A co ty, Jeremy, dobré?
Ujde, ale bolí to jak svi... Odpověděl Jeremy, co by ovázaný nejvíc. A co jsi dělal, že ti tak pokousala? Zeptal jsem se. Na to odpovím sám. Jakmile se objevila v kanceláři, tak si omdlela a Emma za tebou hned přišla. Ale chtěl to po vás skočit a před vás se postavil právě Jeremy. Nebýt něho, tak si tipuju, že je po tobě, vysvětlil Vincent. Moc děkuji, Jeremy. Usmála jsem se na něj. To je v pohodě. To bys přece udělala i ty, odpověděl. Jo, máš pravdu. Řekla jsem, i když v duchu jsem si myslel opak. Pak jsem se rozhlédla po pokoji a všimla si, že tu není Alex. Lidi, kde je Alex? Já nevím, nepřivezli ho s námi, odpověděl Vincent. Cože? Doufám, že mu neublížili, vyřekla jsem ze sebe. Měla by se po něm jít podívat, řekl Vincent. Nemůžu vás tu takhle nechat, zaprotestoval jsem. Ale můžeš, běž prosím, zaprosil Vincent. Já jsem jen kývla a zavolala si taxíka. V pizzerii. Když jsem vešel do pizzerie, tak jsem uslyšel hlasité volání o pomoc. Ale ostatní lidi, co tam byli, na to nereagovali a z toho jsem usoudila, že to slyším jen já. Šla jsem za tím voláním až do park service. Když jsem otevřela dveře, tak jsem viděla zakrváceného Alexe. Ježíši, Alexi, prober se, prosím, křikla jsem na ně a čupla si k němu. Dýchal. Chvilku jsem na ně křičela a třásla s ním, když tam otevřel oči. Co se stalo? Všechno mě bolí a hlavně nohy, zakňoural. To nic, Alexi, všechno je v pořádku. Ujistila jsem ho a pomalu jsem se podívala na jeho levou nohu. Byla celá z kovu? Co to sakra? Zařvala jsem. To nic, mám to od dětství. Přišla jsem o nohu, řekl smutně. Chvilku jsem se na ně podívala a řekla. To je mi líto, promiň, to nevadí, nemohla jsi to vědět. Řekl a snažil se vstát, ale nepodařilo se mu to. A tak jsem mu řekl, aby se o mě opíral. Po 5 pokusech se to konečně podařilo. Dovedla jsem ho před pizzerii a zazvonil mi mobil. Byl to Vincent. Halo, Vincente? Lucy? Tak co, máš Alexe? Jo, je v pohodě. Jo, my už jsme taky doma. Dokonce i s Jeremym, ale ještě bere prášky proti bolesti. Takže máme přijet do hotelu? Jo, tak my jdeme. Ahoj. Ahoj, lásko. Když jsem to položila, tak jsem si zavolala taxi. Hotelu. Když jsem přišel do pokoje Mikea a Scotta, tak Vincent hned začal. Alexi, jsi v pohodě? Alex se na ně podíval a řekl. Jo, docela to ujde. A vy? Taky v poho. A co budeme dělat dneska v noci? Zeptal se Jeremy. Buď oni, nebo my. Křikl naštvaně Vincent. Doufám, že se tam nechceš vracet. Že ne? Okřikl jsem ho. Jo, chci. A skončím s tím animatronickým šílenstvím jednou provždy. A co s nimi chceš dělat? Zeptal se Frizz. Zničit, zakopat, nebo i klidně spálit. Nebyl by nikdy, řekl jsem. A já už bych měl jít, řekl Alex, ale když chtěl odejít, tak zakňoural bolestí. Ne, ty zůstaneš tady, řekl jsem na něj. Alex se na mě podíval a řekl. Moment, já tu nezůstanu, když ti dva jsou gejové. A ukázal na Mikea a Scotta. A ty máš něco proti gejům? Okřikl ho Mike. Když si mě nemusím jít zrovna na pokoji, tak ne, zavrčel Alex. Mike a Scott ho jen probodli pohledem. Počkej, nemusíš být na pokoji s nimi. Pojď ke mně a Vincentovi. Vincent se stejně bude dívat na fotbal, že? Ale dneska fotbal ne... Nedořekl a já křikla. Že se budeš dívat na fotbal? Vincent zakrol očima a řekl. Jo, budu. Alex se podíval na mě a na Vincenta a řekl. A vážně vám to nebude vadit? Jo, řekl Vincent, ale já mu skočil do řeči. To víš, že nebude, Alexi. A pak jsem se podíval na Vincenta, co vypadal, že mě asi zabije. Tak to děkuji, řekl Alex. Já jsem ho chytla za loket a pomohla mu se dostat do mého a Vincentova pokoje. Když jsme přišli do pokoje, tak si Alex lehl do postele a já sedla na židli. Ty nebudeš spát? Zeptal se. Jsi nějak fandíš, ne? To si vážně myslíš, že s tebou budu spát na manželské posteli? Okřikla jsem ho. Alex se rozhledl kolem sebe a došlo mu, kde to vlastně leží. A sakra, to je trapný. Promiň, já jsem nechtěl, mně to nedošlo, vážně. Já ti věřím, tak dobrou.
Řekla jsem mu a Alex se zachumlal do postele a spal. No spíš chrápal, než spal.